his options. To je ta TikTok hra. Jestli mi ještě někdo z vás řeknete, že tuhle hru znáte z TikToku, já reálně si vás budu psát na seznam. Jak jsi měl zasnout, ne, když už jdeme asi hrát hry? Jaký alkohol máš nejradši? Ten svůj. Po zaplacený lístku mi slečna za kasou popřála pěknou zábavu. Odpověděl jsem, vám taky, chci se zabít. LOL, on udělal ten klasický blunder, kdy přijede Volt kurýr, nebo jdeš do kina a řekneš, vám taky, na odpověď, nech, ať vám chutná, nebo užijte si film. Mě neznají lidi z TikToku, já nemám ofiko TikTok. Já to znám z YouTube Shorts, chat, je jasný, že všechno znáte ze Shorts formátu, protože na nic delšího neudržíte pozornost, je to doslova. Hail to the king, baby. Vaše pozornost je kratší než vaše péro, což je obdivuhodný. Já znám tvoje streamy z TikToku, kde děláš kasino. Zase děláš na Reelsy, premie posíláš, Mášo! Tak. Jseš Eminem s 8. míle s tou čepicí. Jo! I live in home in the trailer. Mama, coming back to you. Now everybody in the 3-on-3, put your motherfucking hand up. Budeš tu rudy streamovat na TikTok? Chat, serete mě, ještě jsme ani nezačali. Boys, já vím, že všichni tuhle tu hru znáte. Kdokoliv mi bude backseatovat, psát otazníky, když budu vypočítávat damage nebo podobně, má permici, OK? Díky Banyho za 4, párečku dík za 11, Maryland dík za 71. Takže Buckshot rule it. Let's go. Děkuju ti moc, Altrainer, za 5 darovaných, ty blázne. Hubertu Siegel 7, děkuju. Tohle je to Elden Ring DLC. To bude v červnu. Afraid. Čeho se bojím? Prášky? Dát si prášky nedoporučujeme na první playthrough. Ne. To dělá nějaký, to dělá hard mod, to zapíná. To je ten kluk z Batmana s Pattinsonem. Ty přijdeš v tom klubu dolů za svojí bad bitch a začne chcát krev ze stropu. Dealere, prosím, podepiš tuhle smlouvu, než začneme hrát. Povin dýško. Chat, já bych nikdy nepodepisal smlouvu, kterou nemůžu přečíst. Don Parno, dík za 60, vítej v dnešním spinu, máme tady takových Resident Evilů, že prakticky nikdo z vás nevyhraje. Detoxy dík za 7, děkuju, Trolandy dík za 16, dík moc, chat, za vaše rýsabíčky, děkuju, jejich tuna, děkuju. Tak. Moje jméno je Boy Tas. Ty vole, podívej se, jak to krásně vešlo. První kolo. Co to znamená, oba dva máme dva životy. Jedna je pravá, dvě jsou blanks. OK, dám tam shells v neznámým pořadí. Mně 27 a hraju hru, kde máš brokovnici a nevíš, jestli tam je pravej náboj nebo ne a můžu s ním mířit na sebe. Máš ho? Skipuje dealerovo kolo, když se střelíš. Mně 27, kámo, takže to bude blank. Chlapci, já jsem hrál Black Ops, takže já znám to YOU CAN'T KILL ME! A potom tam rozstřílíš všechny v té místnosti. Top sekvence z kodečka. Tohle je ten typ Gambio, který uvažuješ? Oh yeah. Stranleku dík 62, děkuju.
Na prdel poznáš předověk. Snad mi mamky kreditka vyhraje RE4KY. Na prdel poznáš předověk. Desátek pro kryptobarona od chudého poddaného. Děkuji, Tomsi. Děkujeme, frate, za vaše štědrá dona. Děkuji. Tohle je jak spolek beta prciče, když si stříleli to koňský sperma do huby. Dej ju ještě jednou. Já si myslím, že teď bude ten reel. Oh yeah. Jsi v píči. Do prdele. 3 live a 2 blanks. Dobře. Takže teďko je vyšší šance, že to bude live, než že to je blank. Tak střílíme rovnou na něj, ne? Chat, střílíme na něj. Easy, get fucked. Jsem nejlepší, kamaráde, jsem nejlepší. Oh-oh. OK, pojďme to udělat trošku zajímavější. Pojďte, stále ta tier 3 točka ohry vypadá fakt dobře. Dneska všichni, co donujou, bude takováhle točka na konci Resident Evil. Se všema, co jste v točaléře, vás dám do párů a dám mezi vás brokovnici. Pivo a sex zdarma, super! To je sexuální roleplay. 4 životy. Jeden life, jeden blank, ok. On má lupu, co dělá lupa? Handcuffs. Dealer musí skipnout další kolo. Pivo, you wreck the shotgun, ends round on last shell. To nechápu. To nechápu. Co znamená you wreck the shotgun znamená, že jako vezmeš brokovnici a ukončí kolo na poslední tý, jo. Že když třeba víš, že je ne. Já to nechápu. Vybiješ jeden, pivo je, že vyhodíš jeden náboj. Jo, ok. Ok, let's do it. Geronimo! Do prdele. Hail to the king, baby. Tak, co je novýho? What? Nožík? Hail to the king. Bůh! Bůh s ním hrál. Cíčka! Hej, proč je tady prostě Mášova výbava na páteční večer? 2 live, 2 blanks, ok. Takes the chain, jo, takže jedno cíčko je život. Pilka je, že brokovnice udělá double damage. Let's go. Ho, ho, ho! Jo! Ty vole! Ta brokovnice je živej organismus. Co dělám, co je zapálit? Frajer prostě, to je píčus, ty vole, najbal tam double damage. Co je ta lupa? Co s ní dělá? Proč jsi vzal to pivo? Jo, protože tam byl blank a teď mě střelí. No tak teďka je tam live teda, aha. Jak to udělal? Další pívásek. Ještě jeden double damage. Já nemám lupu, ale furt. OK, tak teďko je větší šance, že budeš střílet, než že nebudeš. Mrtko, jak to, že to má za zvon? OK, dobrý. A dáme jedno cíčko, to je jasný.
Chat, zabalte si se mnou. Viděli jste ten super cool zipák? Ty už bohužel nejsou. To budou balíčky za minulý rok, jsou rozebrány. Dealer skipne další kolo. Vem to pivko. Dáme jednoho piváska. Ne! Ty vole, byl tam live, kurva, teď je to 50-50. Já mu dám pouta. Nehraješ. Dej druhý pivo. Teď byl blank. Teďko to je jeden blank, dva ostrý. Vole, to 100% bude rána na něj. Chat. Je zle z vás. Ale on nemůže hrát, což znamená... Fuck you! No jo, ale ten druhý je taky live, takže on je trefí, ale on nemá jak zdablovat damage. On nemá jak zdablovat damage. On mi dá za jeden. Jsem back! Tak. Ano, moje oblíbený. Ty vole, ale tak kamo ta hra ze mě dělá alkoholika. Ty píčo. Ne! No, no, davaj. Hail to the king, baby. Vyhoď mi první. Kolik to je? 3-3? Zlepšíme šance. OK. 3-2. Let's go. Ty píčo! Proč se dívá, ty vole? A on má troje lupy, no. To je zmrt! Počka. On se ještě do... Já jsem mrtvej. Aha. Proč si rozbil tu lupu, když už je jasný, že tam budou jenom ty? Že už tam budou jenom lives? Careful now. Už není žádnej blank, ale já to nemám jak vyhrát. What the fuck? To je debil. To je online? Ne. Ne, ne, ne. Kurva. Get up, Vojtas. The night is young. Pepe, dík za 69, děkuju ti. Andy, dík za 10 měsíců. Beletore, dík za 7, čau. Bozy, dík za 19. Masožrouty, dík za 30. Děkuju, chat, za vaše subs, za vaše resubs. Děkuju moc za vaše donos. Dneska mám pár Resident Evilů pro chlapce, celý podporou stream. Když říkám pár, tak myslím actually docela dost. To jste v německém klubu? To nevím, se ptej, čunkr se, to tam má rád. Včera to dostala poprvý, kamo, RNG videohru. Dormammu! Přišel jsem vyjednávat. Vítej zpátky. Jo, ty jedeš rovnou u druhého kola, OK. To je v pohodě. Ty vole! A, dobře. On má jinou tvář teďko. A to je celá hra, nebo tam ještě něco bude? Vy jste jak neuvěřitelně otravný některý z vás, že je mi z vás normálně blivno. Pivson! Chat! Chat! Už se nic nestalo, 5 minut se dívám na stejný stůl. Teď se musím trefit. Order. Order. No. Ho. Na prdel poznáš předověk. A grmočka. Krundibále, dík za 69. Blank.
OK, uděláme to takhle. Jde to zrušit ten výběr tý broky? Já jsem ho chtěl totiž... Já jsem ho chtěl spoutat ještě. Ne, nejde. Kurva! Já jsem ho chtěl spoutat. Jo, já můžu ještě. Ty idiote. Oh no! Vádneš blank, tak jedeš další kolo. Jo, jo, už jsem to pochopil. Nikde, ty vole, čum. Frajer tam ze 4 itemy na stole. Si jde zakuřítat. Nejdřív dám tohle cíčko a pak dám tu tvoji slabou prdel. To byl smooth move. Proč tady se hra za $1 má lepší animace jak Ubisoftiácký Skull and Bones, co stojí 80 euro? Ano, ano. No tak teď je jasný, že střílíme. Ach, kurva. To je takzvaná 4A daň. Nice. Já se nepřežiju stejně, on se podívá, dá pilu a já končím. Už je zpátky, on má ještě k tomu pouta, on má lupu, on má pilu, že já jsem mrtvej, konec, GG. To se není šance, abych přežil. Ty vole, on vybil live round, to je debil. Velmi zajímavé, 3 tečky. Ano, střelil si sebe, tak a teďko víš, že tam bude double shot. Na PC mi nefunguje doma, tak musím přes mobil. Vů a gtocka. O. Oh. Jedno AP je kláč, baby. Jedno AP je kláč. Tak dělej, nabíjej. OK, dávaj mi. Dobře, jedno AP, dobře. 3-3, baby, 3-3. 50-50 šance. Cvak, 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 cvak. Pome. Tak, první si zakouřím. Tak jo, parde. Teď to půjde takhle. Teď ukážu, že zrcadla jsou pro sráče. 50-50. God damn, rip bozo. Troška taktiky, troška, hodně gambuj. No jistě, použij si to zrcadlo, ty noobe. A za zeldík ze 69, na PC mi nefunguje dono, tak musím přes mobil. Ještě štěstí, že přes mobil to jde úplně easy díky připnutému odkazu nahoře na vršku chatu. To mám vyhraný stopro. Ještě štěstí, že donaty pro lidi, co jsou na tabletech a mobilech, jsou jednodušší než kdykoliv předtím. OK, chat. Když tam teď bude blank, tak se poseru. Vole! Let's go, chat! Let's go! Finální kolo. Smrťák round. Následuje náhlá smrt. Žádný defibrilátory, žádný krevní transfuze. Ty a já tancujeme na hranici života a smrti.
4 itemy každý. OK, docela dobrý kombo. Nulovej double damage, ale životu budu mít ho. What? Dvě blanks, se jdu rovnou střílet. Ty je to 50-50, no. Ještě jenom trošičku slumím tu hru. Jako, můžu použít jeďko lupu, no, ale já pak potřebuji další itemy. On stejně, já když pojedu první. OK, blankoš. Handcuffoš. Co? Já jsem debil. Já zapomněl, že tam je blank. Já jsem na to zapomněl. Já jsem zapomněl, že mám nabitej prázdnej. Ano. Ano. Ty vole, dost piv mám. Tyjo, kolik to je? 4 a 4? Kolik tam je dohromady? 8, že jo? Takže 50-50, že jo? Chat, 50-50. OK, teď je větší šance, že mě to netrefí, než že mě to trefí. Jsme zpátky na 50-50, úplně jak hovnu se zastřelit. Jak jsi ty vole šel zapálit prostě, bro, co to dělá? Ty píčo, on má tolik zrcátek, že reálně vidí konec mýho života. On prostě vidí ty moji budoucnost, on vidí, kolik budu mít dětí, ty vole. Ha, proč to dělá? Au. Ten dealer zabil boha. No, a teď zabiju já jeho. Tak, pošleme tam jednoho Cigisona. Pošleme tam druhýho špačka. To hraješ až teď, lol. Ano, Michalo, si omlouvám se, že nenásleduju trendy tvé generace hnedka, jakmile vyjdou. Je to velká chyba, ale jednoho dne ji určitě spravím. No nic, teď to tam 100% bude live. Tohle ani není funny chat. Čemu se smějete? Proč píjete XD? Neúspěch vašeho oblíbeného streamera vám přijde jako vtipnej? To je kokot! Proč to udělal, ty vole, ten debil? O! Cíčka, zaplacený soupeř, jo jo. On vidí, že je blbej, jak ti chtěl helpnout. Kolik to je? OK, větší šance, že tam bude live. Tak pojď, dej mi pryč blank, prosím, dej pryč blank. Kurva! Vem si tohle stole, chci hrát dvakrát. Černý šance, aby tam byly dva blanky v řadě. Kde se dá koupit? Na webu vývojáře stojí asi euro nebo dolar 50.
Mrtka! Pojď. Pojď. Chat, je minimální šance, že by tam byl dvakrát po sobě blank. Minimální. Absolutně skoro nulová. Ty vole, už je back, teď mi naloží náklad. On se může podívat, spoutat mě a ještě se nám dá double damage dvakrát. Na tohle hra skiny. Ještě nevyšly loadouty od Adise. Ten mě teď stříská, ten mě teď natrhne uzdičku. Au! Už tam jenom jeden live round, takže všechny, teďko všechny další už jsou v piči. Dobrý. Sakra, samý pivka. Ty vole, já budu ožralej dřív, než budu mrtvej. Já umřu na cirhózu jater, ty vole, než na brokovnici. Jdeme hulit! Čet, kolik tam bylo ostrých a kolik bylo prázdných, já jsem se nekoukal. Jak to dneska střílí? Zatím dobře do mě. 4 live a 2 blank. To je dobrá šance. Pojďme ji zlepšit. Teď vylítne blank. OK, teď vylítne blank. OK, střílím sebe, jebu to. To není možný! Čili ta hra je tak rigged. Jsi dobrý. Proč se dívá, ty vole? Už je jasný. Ty ho dávej jenom, když je víc ostrej. Víš, co jsem dělal. Oh-oh. Prohrá proti softwaru za euro. Větší štěstí jsme měli na slotech dnes. Dvě HPčka. Ne. Jsem mrtvý. Are you ready? Co ti jebe? Ty už nemůžu kouřit. Ty vole, 5-3. Mrdám ho, rovnou hodu zastřelit. Chat. Já mám nejhorší RNG. Hele, neštěstí ve hře. Štěstí vládce, chápeš mě? Ty vole, on je tak přehápečkovaný. Však jsi měl lupu? Neměl. Měl? To je takovej debilek. Jak tě ještě bejtí prostě. Krásný. Hezky se prostřílej, kamaráde. Ty vole, co tam dělá?
nešla nakliknout. Jo! Ale aspoň jsem mu odříznul live support taky. Tak. Jedno HP clutch, baby. Here we go. Ne! To je kokot! A jsem nejlepší. Ha? Jo! Jo! Moje Bitcoin výplata! Cinkačka! Ty vole, jedu s brokovnicí a jedu s prachama z klubu domů, život je dobrý. $60,000, to je dobrý, celkem slušný hold. $60,000 je dobrý. 70K je max. Tak zkusím štěstí v točce, RE si nenechám ujít. Sklajtore, děkuji ti, šéfe, děkuji za doníčko. Tak hele. Haukero, 65 000, tier 3 rentier. Prosím, ty sádol na ta mafiánská pečko, ty ubohý chutáku. Prášky. Ano. Tam bylo davaj. Clueless Penny, nikdo ještě já šešal. Prosím, podepiš. Nová Twitch smlouva, no dobře no. Dám aspoň první kolo na ten hardcore. Jakou mám šanci, že dám aspoň první kolo? Talera nejde koupit na Steamu, jde koupit na vývojář, na stránkách vývojáře. Mike Klubnika. Tam ji můžeš koupit za $1.50 nebo kolik z nich chce. Budliku jí ze 69, děkuju ti. Ano. Měnili se ikonky sabů. Jo jo, teďko měnili se kompletně badge saberský, takže teď to je tak, že během prvního roku sabu získáš všechny varianty medoedů, od bronzového, po stříbrného, po zlatého, po klasického. Druhý rok sabu máš pak dvě variace pentagramu a potom dál třetí, čtvrtý, pátý rok jsou variace démonských chlebek. Za 9 dní bude na Steamu, ok. Hele, 50-50, já věřím, že se bude blankovat! A teď jsi pěkně v prdeli, protože šance tvrdí, že tam je brok. Joffrey, dík za 25, děkuju ti. Kamo, je to 50-50, dělej no balls. Verte, díky za Primeka. Kaiju, díky za 59. Ahoj, Kaiju. Ahoj. Jak pak ses dneska měla, co jsi koupila dobrého? Tam byl blank finální, že jo? Hail to the king, baby. Hail to the king, baby. Lupa. Pivásek. Druhý pivásek.
Humi, tento dealer právě nabil live buckshot round do brokovnice a chci, abych si ustřelil hlavu. To je šílené. Každopádně klubíčky jako tady docela slepilo. Ta hudba ve hře mě nehorázně znepokojuje. Je super. Tak. 50-50, tak se můžeme podívat. Tak to je celkem jasný. Jsem mohl dát pivečko. Vyhodil by ten blank a pak by střílel na dealera, ale co už, no. Sir Aidam, dík za 19, Tobiáš, dík za 26. Zahráme si tuhle hororovku, když vyjde. Ukáž. Jo, to je Steezo, jasný. Jo, to dáme, až to vyjde určitě, to vypadá hodně dobře. Minimálně creature designem, pěkně creepy. Ty vole, tak tohle, to je jasný, ne? Čest, střílíme do huby hned. Ty, jak můžu být tak unlucky? Ta prdel pozná středověk. Jak je na tom Bráškovice Vojto? Velice dobře. Proč mi dal pouta, kurva, když je jenom blanky? Je dementní. Za prdel pozná středověk. Dneska to padne. Ty vole, těch itemů dostáváš jak sraček. 4-4, ok, 50-50. Taky bych ti dal pouta a háče. Chci zaholit, potřebuji HPčka zpátky. Zaulím si, pak si nabiju brokovnici a střelím sebe Kurt Cobain! Ty vole, dva live, tak teď kolem je blank. Čau, chtěl jsem se zeptat, jestli je Bráškovice podepsána jen tebou, nebo je to s Nickem Top D? To je mrtka, je to s Nickem Top D. Ach jo, že statistika, ty vole, mě pěkně mrdá. Tak jdi do prdele, no. Careful now, statistika nuda je, ale očividně má v téhle hře i hovnu údaje. Hraješ, jsem mrtvej. What? Tak je to idiot. Co? To je možný už. Já mám tolik klub, že vidím všechno. Dobře, to je... statistika, ale není pravděpodobnost. Ty vole, nerdí v chatu, je konec. Počkej si tady, hezky, ano. A je možný to mít bez něj, jen s tvým autogramem. Ne. Oh yeah! Hail to the king, baby. Hail to the king, baby. Tak, co to je, chat?
Teď bych čekal, že tam bude další ostrá, tak bych ho ještě, můžeš ho spoutat znova? Nemůžeš. Pouta nemůžeš teďko, on už je má. Lupa je jako jedna možnost chat, ale jakoby, ty vole, nemůžeme si furt vejistit lupy, ne? Če? Proč si furt dává ty cíga, kurva fix, má ty vole 3 HPčka, mám jednu. Víte, jaký je rozdíl mezi chipsy a pistolí? Žádný. Když je člověk přinese do školy, každý chce být jeho kamarád. Wow, chat, wow. Hail to the king, baby. Jsem mrtvej, kamaráde. Jsem mrtvej. GG gamera, ne. Tohle je konec. Game over, bastarde! Znova! Já ten hardcore dokážu, věřím tomu. První kolo. Ano. Co dělají ty prášky? Zapínají hardcore mod, který teďko hraju a chci ho dát. Dobře. Tohle to je jasný, vole, první je blank. Jak může být hardcore těžší, však je to o náhodě, ne? Hele, pro některý lidi je celý život o náhodě. Co? Ty se nemůžeš dojílovat? Ty vole, ale to mi ta hra neřekla, že se nemůžeš pře... Chat, sorry, ale to vyloženě tohle se ta hra neřekla. Tak unlucky! Jasný, jsou 3 max. Kurva, ale to ti ta hra neřekla, že jsou 3 max. Tam jsou moje okýnka ještě na další, pak je 6 max. Chtěl bych tvůj autogram, jak ho mohu získat? A musíš počkat, jestli bude nějaká akce, kde mě potkáš. To je víc blanks. Chat, to je víc blanks než ostrých, to znamená, že tady jest to je blank. Na takové akce nemám prachy, jsou zadarmo většinou. O, takhle. Já si myslím, že teďko se bude otevírat Smarty prodejna na konci měsíce v Liberci a pravděpodobně tam budu na opening. Ten dealer nemusí nic dělat, se prostě odjebeš sám. Vypadá to tak. Hail to the king, baby. Ty vole, mě ještě spoutal, to je prase. Jasně, dej si cíčka, ještě si jej to druhý. GG, to byl nejrychlejší první run zatím. Co máš dělat v té hře? Jestli to nepoznáš toho, co, vidíš, tak proto mám strašně špatný zprávy. Jsem tady back! Hele, tenhle hardcore mod je doable, chat. Je doable. Ne! Ty
Vypadáš, kam jsou dvě, co já ty druhý, nic. Čemu je ten nůž na broku? Čet, ale tak do píče, buď ty vole, chodíte prostě na ty streamy, abyste sledovali tu hru. Nebo kurva, neudržíte pozornost, pak se ptáte na píčoviny, které tady už byly doslova před 5 minutama. Navíc je to vyloženě na popisku toho itemu, když na něj najedeš myší. To 3 kola? Ne, 4. Tak, ok, nemůžu se přehýlovat, to je jasný. První vždycky zkouším do sebe. Já tu hru nenávidím. Já jsem... Ne, asi máš, já jsem očividně suicide. Prostě ty vole mi to nepřeje, no. Tak na tohle si zahulíme. No ty už tam jsou jenom blanks, že jo? Aha, tak nejsou. Co? Kolik tam bylo broků? Kolik tam bylo broků? OK, 50-50. První jde do mě. Juchu! Jsem v klidu. Hail to the king. Teď se podívám. Jo! A prdel poznáš cenu. Ahoj, jednotočkovné. Mimochodem svatu v Mafii 1 už si viděl. Jsem zpátky na 50-50. On má zase cigára, ten přehýlovaný sráč. Ale no tak. Odvážný. To je furt 50-50, ale. GG. Čo ten hardcore je pěkně těžký, ty vole. Tady budeme dlouho. Tohle to není prdel, kamaráde. Ten hardcore není sranda. To už opravdu to hraješ o život. To je pravá ruská ruleta, kamaráde. Vojtas. Já si myslím, že lepší by bylo jít dolů na dance floor a zakalit tam se všema. Fifty, fifty, 2-2. Já nechápu tu střebu na sebe, nedává smysl, proč to děláš, protože tam je blank. Já končím, če. Zdravím Vojto, děkuji za RE Viláš a přeji hezký večer na střelnici. Kruky, díky za slovečku. Nezapomeň si ze sebe občas vystřelit a... Přesně, musíš si umět ze sebe vystřelit. Dobře. 2-2. 50-50. No, první si dám cíčko. Vyrovnáme hrací pole. Sweet! Ty pouta jsou na Melichara. Fakt jo, víš o něm něco, co já ne? Nějakou špinavý tajemství. Jedno HP, píči. Píči, tohle se už se nezotaví.
Ojojoj. Teď tam musí být, že jo? Teď tam musí být. Haha! Let's go, baby, let's go. Druhý kolo hardcore. Nemám ani jednu lupu. 4 HPčka oba, max, 50-50. Jakože stejně musíš vystřelit, proč nestřílíš na něj vždycky, když jsi si jistý, že není blank, tak jenom zkus max out damage. Simbejde, ještě jednou přeštěj tu svoji větu a jestli z ní nebudeš mít mozkový aneurysma, tak bych ti doma vzal volební právo, to jsi si právě napsal. Ty jsi doslova napsal, když jsi si jistý, tak střílej do něj. Ty jsi tak strašně chytrej, až vlastně jako opomíjíš to, že ty vole ten tvůrce pravděpodobně je lehoučce chytřejší a na tyhle ty mechaniky. Jsi ten typ týpka, co byl já na jedno video na YouTube, jak počítá karty a pak přijde do kasína s 50 litrama a myslí si, že tam vyhraje. Pivásek! Výborně, Blankoš, takže teďko je tam live a jedem. První dej na něj, máš 2-1 šanci, že ho trefíš, skor jako do seba strýlať. Když tam jsou 2 blank a 2 ostrý, tak je šance 2-1 střílet na něj. Ty vole chlapci, že vy jste takhle na Slovensku počítali i ty jako volební hlasy? OK, tak. 4-4. To znamená, že jsme na 50-50. Ukaž mi první. Blankoš. Větší, teďko je vyšší šance, že tam bude live, pojďme ji tam poslat. Mrtka! To je špatný. Hail to the king, baby. Oh, ty děvko. Když při dalším ránu, když se pojmenuješ God, tak tě tára nenechá tohle jméno dá, protože už proti němu hrál. Jsem připoutanej, ty děvko! Dobře, napral si mě skvěle. Ale ty nevíš, že já si teďko zakouřím. Teďko je tam blank, že jo? Teďko zbývá jediný výstřel a zbývají 2 blanky, nebo jeden. To já si nepamatuju, kolikrát se střílelo. Teďko je vyšší šance to naprat do sebe, že jo? Dva blank, jeden life. Já jsem tak unlucky! Proč se nám díváš, ty vole, když očividně už jsou oba blank, ty jsi taký kokot. Byl
Byly tam jenom dva náboje, pozri si na tu Monty Hall problém a pochopíš, proč jsem napísal, že máš šancu 2:1 při dvou nábojoch. Ty vole, já řeknu, kámo, týpeček je ten vole, co si podívá na jednu YouTube video, jak počítá karty při Blackjacku a přijde do kasína a on doslova napíše, pozri si YouTube video Monty Hall. Já se poseru, ty vole. Ty vole, ty mu vysvětlíš ten stereotypní joke a on ti na to odpoví? Kámo, ne, já jsem ten stereotypní joke. Já se poseru. No ale pozri si to, ne? Čaj, já si jdu pozrát. Tak. 50-50. Hele, ale... On říká, že když je 50-50, je vždycky lepší šance střílet do něj. Máš permaban, kámo, máš permaban, doslova máš permu. Tak dík, no, ČSN Trou jde směrem na Slovensko, bohužel. Takhle dopadnete, když poslechnete někoho z SK ve jméně, nedá se nic dělat. Cinnamon Cat, díky za 33. Domi, díky za 8. Faper, díky za 34. Boromiro, díky za 2. Archfiende, díky za 83. Děkuju ti. Pilule zapíná hardcore mod, pilka dělá double damage na další výstřel, pouta zabraňou jemu, aby dával další kolo, pivo ti dá brokovnici a první náboj vystřelí, dá vybije. Cíčko ti dá jeden život a hraješ dál. Vojtas. Let's go. Ty vole, teďko se začíná ale 3-3 zase. A jsou tam dva blanks, takže statistika velí zastřelit se. Jo. Okay, to je dobrý kombo itemů. To je dobrý kombo itemů, máme od všeho něco. 50-50. Tak ukáž. Oh! Jseš pěkně v prdeli! Říkám, dobrý kombo itemů. Human Captcha, dík za 17, čus. Druhé kolo. Ten stolík je tak hezký, taký pěkný, mechanický. Jenom dva, ale víc blanks. Ty vole, live a ještě je víc blanks, naper to do sebe. Jo, 2:3. Já ho spoutám, když je mám. Já zkusím jeho. Kurva. Tak ještě jednou. Mrdát! Tohle je nejhorší hra, jakou jsem zapnul.
To jak vypil ten blank, jak vystřel ten blank. A zajebal si jeden live do píče. No, ještě si můžu zahulit aspoň. Jo. 4-4, 50-50 zahrajem. Hele, hrál se na dva životy, že jo? Nemůžu si nabít víc jak dva. Můžeš? Nemůžu, če, když se hraje jakhle. No! Hele, mám šanci ho ukončit, protože je na dva životy. Chat, 50-50, že vyhrávám. Kurva, mrdat, masturbovat, šoustat! Dobré, aspoň jeden damage mu dej. Lepší než nic. No on bude ve 50-50 situaci taky, jenže on má lupu. Jestli tam vidí live round, tak on si to upiluje a jsem v píči. Jsem v píči, jako tak. Ne, pořadí těch broků nemá to, on je tam nabíná hodně. Proč nepoužil tu pilu, teď nemohu. Aha, a, ne jo, vlastně, jo. Aha. Poslouchej týpečku. Napiš tam jméno Sas. Ty vole, to je zas itemů. Kolik jsou dva životy? Jaj, 4. Jaj, tolik blanks. Jaj. Ty jedy zase od jedničky. A jo, když umřeš, tak jedeš od jedničky na hardcore. Ha! Bum bum! Tak, půlku máme. Teď tam je blankoš. Správně, pojďme další. Co je nový na skladě? Lupa, pivo. OK. Tak tohle je easy. To mám vyhraný. Blankoš do sebe, do něj pilu, mám kolo vyhraný. Ty nějakou okamžiku musíš střílet na sebe? Ne. Ale když sebe střílíš blank, tak si vyplej tvá blankoš a hraješ znova a můžeš nakropit live do něj. Okej, dva blankosy. Ty vám ho rovnou střelit do sebe. Kdy
kdy budou ty další horory. Až dohraju tady jsou na hardcore, ale já chápu, že ono jak je to složitý a už je tady jakoby víc věcí na tu matematiku, jakož vás to nebá. Já tomu rozumím, beru to v potaz, já jsem si myslel, že tohle na TikToku, aby to mělo být v pohodě. Takže každopádně ty další tam blupneme v krátkém sledu. A tam byly dva blanks, teďko je vyšší šance, je větší šance, že se v pohodě trefíš. Ale vzhledem k tomu, že jsou jenom 3 životy, tak jsem ho mohl spoutat nejdřív. Let's go. Po 11 letech jsem dostal end, ani nevím skoro za co. Tak doufám, že tu přijdu na lepší myšlenky. Kurva! Jeden tam máme. Čas nabít další, přítelíčku. Teď už ukončujeme kolo. Tyvo, to je hodně piv. Hail to the king, baby. To bylo kolik? 4-4? Takže jeden 50-50, hej? Jdeme se ožrát nejdřív. Hail to the king. Jeden blank. Druhý blank. Jo! Krásný. Zbývají 2 blanky a 3 výstřely. Ty mrtko. Haha, on si vyjebal jeden. 2-2. Kurva. OK, 50-50. Jeden pračuráku. No, a zastřel se. Ty mamrde. Ne! Dobrý, žiju. Žiju, on nemá žádný cíga. Já mám 2. Jsem tak moc back. Jsi spoutanej, já uvidím, co tam mám. To už ho dodělám, on se nemá jak vyhýlovat. Tohle je moje, se poprvé dostaneme do třetího kola v hardcore, tohle je moje. Se poprvé dostaneme do třetího kola v hardcore, chat. Let's go. Tohle nejde trounout, chat, už není možný trounout. Hail to the king, baby. To si vem. Oj. A co tam máme teď? Tak ale. Ale. Jdi do prdele. Yes! Woo! Střední kolo hardcore, boys, střední kolo. Tam jsme nikdy nebyli, finální kolo. Dobře, jenom jedna lupa, jo? 4 AP. 50-50. Co on má? On má pilu. Hi ha hu ha hi? Správně. Tak pojď, tak pojď, tak pojď, tak pojď, tak pojď, tak pojď. Pila, pivko, lupa. Ty vole, víc blankošů, no. To kolik tam má těch pil?
50-50. Další blankoš, peru do sebe a pak zkusím jeho. Jestli tam nebyly tři blanky nabitý po sobě, tak by to mělo být. Kurva! Já tak nesnáším tuto hru. Já jsem mrtvej, no. On už má jenom ostrý a má double pit. On je dementní. Pojď. On má prostě Alzheimera. Uuuu, 50-50. Chat. 50-50. Tak jo, Slováci, jeď raďte. 50-50, mám střelit jeho nebo sebe. Sebe. Ty vole, pokaždý, co střílím sebe, jak to vždycky dopadne tragicky. Zdarec šéfe Kacha, poprosil bych o požehnání. Zítra jdu na druhé kolo pracovního pohovoru do práce. Kam bych moc chtěl, tak potřebuju nějaké štěstí, ať mi to vyjde, díky Agerprey. A prdel pozná středově. Poprosil bych jednoho sexy blondiáka. Chceš střelit sebe, protože když to bude blank, tak hraješ dál, ne? Hail to the king, baby. Chad, he's right? Nebo he's right? Jako když střelím sebe, tak si vezmu jenom jeden život, on mi může vzít dva, no. Chat, tohle je ten rán, jestli dostanu dobrý itemy, tak tohle je ten rán podle mě. Mám pouta, kamo, tohle je ten rán. Tohle je tech urn. Kurva, jenže tam je hodně blanků, do píči. Mrdát, stejně to, musím to risknout. Aspoň jedna musí být live round. Jo! Cinkočko! Ne. Ne. Já jdu chcát. Boys, ne, ani omylem. Já nejdu double or nothing, bude vyloženě to z double ty prachy, ale musíš hrát ještě jedno kolo a můžeš umřít. Ne. Ne, kámo, jestli tady, já se jdu vychcát, jestli tady nebude pěk gifty, co se vrátím, jak nedablu ani omylem. Jemu zůstávají itemy? Ty pičo, to ne. Melchar má zase větší dono jak ty. No, ty top doneři tam jedou, ty vole, a přitom, jakoby, on podle mě z něj nemá top dvě odměny. Ale já teďko tak, no vlastně mám Bráškovicu, no. U něj to prostě utrácejí alkoholici a kryptobaroni. Vy jste mě neposlouchali a 3 roky jste se mi smáli, že jsem investoval do krypta, no, bohužel. Já nevím, no, proč prostě u Melichara je víc kryptobaronů než tady. To bych reálně nečekal, fakt jako bych to nečekal. Když jste mě poslouchali, ty vole, můžete se mít dobře, no. Píči, oni se jedou 3 kola znovu. Do prdele! Čau, ale Melichar má větší top D od jednotlivců, dokud já nebudu mít nový balíčky, ale...
Já mám mnohem víc donatů. Chápeš, já mám mnohem víc donatů jednotlivých a sabů a resabů. Takže já to vyhrávám na čistou frekventovanost. Já nepotřebuji jednoho milionáře. Já mám stovky pracujících inženýrů, učitelů, ajťáků, zedníků, opravářů, automechaniků, právníků, doktorů, všeho tady z toho, manažerů, projektantů, investičních makléřů. Dobře. To je hodně blanks. No, jako bylo tam víc blankošů. No, ale tohle je live round dodge, baby. Takže tohle to kolo máme, baby. Jste moje bitch. Děkuji, Edvinko, za 5 měsíců. Johnny, děkuji ti za 18, děkuji. Sas je app. Je winner, winner. Chicken dinner. Je nefér, že každý kolo začínáš ty. No jo, no, tak někdo musí, že jo. Ty vole, ale jako nefér, to znamená, že prostě reálně já jsem to monstrum a ne ten obchodník. Teda respektive dealer. Kolik tam bylo? Kolik to bylo? 3 na 3? Hail to the king, baby. 3 na 2, 3 blank, 2 life. A zase jsou 2 životy jenom. OK, zkusíme první dát do sebe. Jsme 50-50, jakoby. Jako když to uřežu a pošlu to do něj, tak je 50-50 šance, že mu dám one shot, ale on pak bude hrát a on mě může spoutat, chápeš? Takže já mu zkusím dát normální shot. On se teďko teprve teď ještě bude mít poutá. Teď tam musí být live. Teď tam musí být live. Woo! Let's fucking go! Pojď. Finální kolo, double or nothing. Chat. Johnny! Díky za 500. Podáš. Let's go. To by taky, já jsem ještě nebyl v Anime Coffee. To je dobrý. Zase jenom 2 životy. OK, 50-50, let's go. On má pilu a má pouta. To je hodně špatný. To je kokot. Jo! Let's go! Já se poseru, to je debil! Papa, blbečku! Hardcore výhranej! Double or nothing! Yeah.
chat, já jsem nejlepší hráč týhle videohry ever. Ne. Chat, ne. Chat, ne. Ne, dobrý. Stačilo. Zdablovali jsme, máme prachu jak sraček. Teď je investujeme a naše děti budou žít skvěle až do konce svých životů. Ne? Sorry boys, píčovina. Píčovina je znovu, to je absolutní píčovina. Absolutní píčovina, to dáte znova. Teď už, ale, dokázali jsme to 6 kol po sobě. Ne, sorry, to už nemá smysl. Ta prdel pozná středověk. Tak kdy dáme anime bar? Oj, oj, oj. No já sám někdy asi budu muset ukázat, ty, jak to vypadá, no. Ale je to nebezpečný. Chat, ne. Ne, don't do it. Nemám si co, přesně, nemám si co dokazovat. Proč? Nemám si co dokazovat, sorry. Jup. Ne, bereme tohle to. Chat, zdabloval bych to ještě jednou, jedině za 2K dono. To tady nikdo z vás nepošle před výplatama, mám doslova celý týden, každý jeden den, menší top dono, jak Melichar. Vykešovávám, beru prachy a zdrám z kryptokasína i z tohle kasína. Zdrej, píčo, běž! Woo! Come to papa. Jdem dal na jinou horor hru. Čet, ale teď otázka. Dostane se tenhle ten rok Bitcoin na 100 táců dolarů, když jsem si je teď odnesl z toho kasína? Ale jako, furt je halving před náma. Stopatná státu, jo? 100K je začátek, tak to aby jsme už začali.